Dobrý den. Děkuji mnohokrát za slovo. Já mám na starosti vzdělávání žáků ve středních školách, ale jak mluvila paní zástupkyně Běťáková, tak aby jsme se všichni vizualizovali, tak dlouhodobě mám na starosti zkoušku z češtiny pro trvalý pobyt, tak je na doplnění. A pokud má být krátká, tak já vlastně bych mohla skončit po prvním slajdu. V tom prvním slajdu je naprosto všechno, protože novinky ve středním vzdělávání jsou tři a ta první je za nás nejdůležitější, že se nám podařilo jazykovou přípravu ve středních školách, která funguje již vlastně teď třetím rokem v rámci novelizace vyhlášky o středním vzdělávání. Veškerý přehled novelizací předložil pan magistr Pohořelý, tak se nám podařilo, že ta jazyková příprava je zakotvena na dobu neurčitou. Nárok na jazykovou přípravu mají všichni žáci, kteří se vzdělávají v České republice 36 měsíců. Byla jsem u řádku číslo 2 a teď řádek číslo 3, celková doba jazykové přípravy, na kterou má žák nárok, se opět prodloužila, a to na 30 měsíců. Takže to je ten základ, který vlastně je změnou a zde bych mohla skončit. Takže já trochu proběhnu svoji prezentaci. To základní jazyková příprava je na dobu neurčitou. Proč je to významné, dle mého názoru, jak pro nás, tak pro vás, že bude možnost vytvořit ucelený systém jazykové přípravy a postupně vytvořit sítě středních škol, které se budou, nechci říct v uvozovkách, specializovat na výuku češtiny jako cizího jazyka, ale které budou mít nějakou historickou kontinuitu. Cílem je integrace žáků cizinců do středního vzdělávání. Ty dvě obsahové změny jsou, že se nám prodloužil nárok, po který mají žáci nárok na tu jazykovou přípravu, a to je 36 měsíců před podáním žádosti. Takže pokud se žák vzdělával v České republice 36 měsíců před podáním žádosti, má nárok a celková délka je minimálně 100 hodin, maximálně 400 hodin. Těch 400 hodin se nezměnilo, ale změnila se délka, po kterou má ten žák nárok na tu jazykovou přípravu, a to je 30 měsíců. Tudíž vlastně de facto může pokrýt celé středoškolské vzdělání v případě, že neměl jazykovou přípravu na základních školách. V tomto slajdu se vlastně budu opakovat to, co jsem říkala loni a předloni. Jazyková, jak vypadá jazyková skupina, ta se nezměnila. Minimálně je 5 žáků s nárokem, maximálně 15, to značí nová skupina vzniká při 16. žáku s nárokem. A mohou být zapojeni i žáci, i ostatní, kteří nemají nárok na jazykovou přípravu, ale nesmí toto být na újmu kvality výuky. Stručně k formě, opět se nic nezměnilo. Forma je buď prezenčně nebo distančním synchronním způsobem. Nemůže být výuka organizována distančním a synchronním způsobem, to je, že to nahraju a někam dám na úložiště. To nelze už s ohledem na GDPR. Samozřejmě škola musí vyjít žákovi vstříc a přizpůsobit organizaci výuky, zejména zohlednit jeho praxe, tam lze počítat s nějakým samostudiem. Lze zařadit do jazykové přípravy ukrajinské žáky, kteří se již vzdělávali. Ano, ale v případě, že se vzdělávají v České republice ne déle než 36 měsíců
a teď podtrhuji, to před podáním žádosti. A mohou se samozřejmě připojit i další žáci, to jsem říkala. Tento slide není nový úplně, ale je významný. Každý žák musí podat, nebo jeho zákonný zástupce, žádost k zařazení do skupiny pro jazykovou přípravu. Tam jsou podle vyhlášky povinné údaje, které jsou popsány v druhém puntíku, ale velmi doporučujeme, aby tam škola zařadila i délku vzdělání v České republice, abyste věděli, jak dlouho, jestli už ten žák se vzdělával v České republice, jestli tedy má nárok na jazykovou přípravu. A velmi důležité je, aby tu žádost ten žák, v případě, že je zletilý, nebo jeho zákonný zástupce, aby tu žádost podepsal, čímž stvrzuje pravdivost údajů. Tady mám jenom informativní tabulku o počtu žáků, kteří využívali jazykovou přípravu v předcházejících 2 letech. Vy vidíte, že ten počet určených škol je přibližně stejný, je to kolem 90 škol. Počet žáků, kteří měli jazykovou přípravu, je něco přes 1000. My bychom byli velmi rádi, kdyby se ten počet žáků, kteří mají jazykovou přípravu, nebo kteří se jí účastní, aby se zvětšil. A velmi věříme, že to, že ta jazyková příprava bude, je stabilně teď zavedena ve středních školách, takže tomu přispěje a že se zvýší i povědomí o ní. Teď se budu opakovat zase to, co bylo před 2 lety. Určené školy stanoví krajský úřad. Krajský úřad zveřejní i seznam na svých webových stránkách. Žák si volí školu dle svého rozvrhu a dopravní dostupnosti a může navštěvovat i školu v jiném kraji, než se nachází jeho škola, či než kde bydlí, v případě, že je to pro něj z hlediska dojíždění výhodnější, protože ve středních školách, na rozdíl od základních škol, ta jazyková příprava probíhá zejména v době mimo výuku. V době výuky mohou probíhat maximálně 3 hodiny. A nově teď Ministerstvo školství bude sledovat počty žáků, kteří se účastní jazykové přípravy v rámci oficiálního sběru dat. Tak, tady rychlý slide k tomu, jak se organizuje, nebo jak to probíhá v případě, že žák cizinec chodí do školy, která není určenou školou, takže tam ředitel takzvané kmenové školy informuje zákonného zástupce nebo žáka o možnosti přijetí do jazykové přípravy. Předá, pokud ředitel určené školy obdrží žádost, tak má 30 dnů na to, aby zajistil jazykovou přípravu. A v jádru během těch 30 dnů též to, aby si prověřil, jestli ten žák se tady, jak dlouho se vzdělává v České republice. Opakuji jen, že žák má na zařazení nárok, ale nemusí se výuky účastnit, není z ní hodnocen. A teď to poslední puntíku je to, co jsem již říkala, že žák může být v kmenové škole uvolněn na jazykovou přípravu maximálně ze 3 hodin výuky. Vše ostatní
je mimo mimo výuku. Teď jenom připomínám, že nárok na úpravu vzdělávacího obsahu mají nárok pouze žáci požívající dočasné ochrany po dobu kratší než 12 měsíců. Toto vyplývá z lexu Ukrajina. Tak jenom upozorňujeme, že pouze žáci, kteří mají dočasnou ochranu a vztahuje se to k délce dočasné ochrany, tak mají nárok na úpravu na úpravu vzdělávacího obsahu. V případě, že tu dočasnou ochranu mají, jim byla přidělena před 12 měsíci a kratším obdobím. Stejně tak jako kolegové ze základního vzdělávání, i my jsme upravili metodiku a zveřejnili ji na našich webových stránkách a to je všechno. Já bych poprosila přece jenom ještě víc specifikovat, kde na tom krajském úřadě máme žádat o pomoc. Není mi to úplně jasný. Na odbor školství krajského úřadu. A je nějaká žádost na to, protože my jsme jenom dostali formulář k vyplnění, ale jestli je nějaká formální žádost k tomuhle. Já nevím přesně k čemu. Jako no, k té žádosti říkáte, že si máme žádat na krajském úřadě, na odboru školství, tak jestli je na to nějaká speciální žádost. Takhle, vy máte cizince, který potřebuje jazykovou přípravu. My jsme i určená škola, ale abych měla opravdu jistotu, že jak tu žádost, jak ji províst správně. Já teď úplně nevím, o jakou žádost myslíte. Já jestli k tě můžu doplnit, no. Marie, je to tak, že finanční věci řeší krajský úřad a pokud jste školou určenou, tak vám krajský úřad zašle formu a vysvětlí vám, jak máte žádat o ty finanční prostředky, které na té škole dostanete. To znamená, že vy se musíte spojit s finančním odborem na krajském úřadě, pokud každý krajský úřad to má trošku jinak, jo? Třeba v Praze je školský odbor a finanční odbor zvlášť, ale jsou kraje, které mají finanční odbor a školský toho člověka, který se stará o finance přímo alokovaného na školském odboru, takže to nemůžeme úplně jednotně říct, jak máte postupovat. Nicméně ten člověk, který má na starosti tyhle ty finance, vám poradí, jakým způsobem si o to žádat. Nebojte se na ty krajské úřady zavolat. Ti lidé jsou opravdu otevření tomu pomoct a máme zkušenosti, že kolegové z krajských úřadů trpělivě potom vysvětlí, jak postupovat při té žádosti, takže nebojte se obrátit na ten krajský úřad. Obvykle je to tak, že to má na starosti ten úředník, který vám poslal ten dopis a který je v kolonce vyřizuje. No právě, že ta komunikace, mně to přišlo při mém dotazu, že to máme vlastně všechno vědět, tak ne. Proto se i takhle jako ptám, jo. Ne, úplně ale ta komunikace určitě nebyla optimální pro mě. Jo, určitě, helejte, když by se vám něco na tom, když byste něčemu nerozuměla, klidně se buď obraťte na mě nebo na Marii, my jsme k dispozici a vysvětlíme to a rozklíčujeme váš jednotlivý případ. Není problém. Velice vám děkuji. Dobrý den, prosím vás, mám dva dotazy. První dotaz je, ten student s odlišným mateřským jazykem může do toho kurzu nastoupit v průběhu jeho zahájení, anebo musí nastoupit do začátku? Může kdykoliv, to je jeho. No a to je situace, se kterou jsem řešila zejména já loni. Olomoucký kraj, dvě určené školy. Jedna škola nás odmítla ze slovy, že kurz je neotevřený a druhá škola nám řekla, že mají rozjetý program a tudíž nás nemohou také přijmout. Ta škola musí přijmout. Takže ten postup je správný, pokud to teďka takhle poslouchám. Ta škola musí přijmout. Ta škola, pokud je to žák s nárokem, tak jedině, co by ho jí limitovalo, kdyby neměla prostory, což vlastně téměř nemůže nastat. Ale i ve vyhlášce je napsáno, že ta škola toho žáka musí přijmout v případě, že je ta jazyková skupina otevřená. Existuje možnost,
že na kraji je pouze jedna určená škola, pak neplatí počet 5 žáků, ale může se otevřít i kvůli jednomu žákovi v případě, že je na kraji pouze jedna určená škola. Ale pokud prostě ten ředitel musí toho žáka přijmout i v průběhu vzdělávání. To bylo loni. A teďka ještě s tím souvisí takový dotaz. Já mám dvě takové studentky na škole, pouze dvě takové studentky. Ano. Zajímavé, u jedné ani ne, ale u jedné z nich cítím absolutně nutnou tu jazykovou podporu. Snažíme se proto udělat cokoliv. Měli jsme i tady paní Steinerovou na takový webinář, komunikuju celou řadu věcí, i s paní Smolovou jsem mluvila, ale studentka jako odmítá tu podporu. Dokonce pozvali jsme ji do pedagogicko-psychologické poradny, aby získala aspoň nějaký bonus časového zvýhodnění a podobně. Ona to odmítá. Co v takové situaci mohu dělat? Já myslím, že nic. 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 Pokud to není povinné, tak vy nemůžete dělat nic. Ano, vy jim samozřejmě jenom ji upozorníte na to, že se to projeví v jejím jako výsledku ve vzdělávání, že prostě jako tu školu taky nemusí dokončit, když nebude umět česky. Tak to asi prostě hrozí, ano. Takže když já se snažím tomu předejít právě celou řadou možností, co jí nabídnout i nad rámec a ona nereaguje, tak asi tam ta pomoc končí. Ano, to není povinno. Dobrý, děkuji krásně.